Je, Máme dvoje nožnice. masíčko. To jsou ceny. Ano, to vůbec nesnáším, takže celou stránku škrtám, to je hodně předražený. Je, dneska jsem mi koupil za 23 korun a do prdele za 16,90. Ach jo, do cukeťáku. Tak do cukeťáku to budu mít za draho, no. Ježiš, ty chceš vidět pletení? Klidně, lásko, a ukážu ti to hned. Opravdu pletu ponožky 2 na jedné kruhové jehlici. Předražený. Tak, hotovo. Černý na bílým. Markétko, děkuju za parfém. Se můžu osprejovat. Ty půjdeš z domu a půjdeš sem nový přístroj a hotovo. Já cítím takovou úlevu. Kašlu na to, že se budu nervovat. Do prčic. Kdo na mě může tak myslet, že furt škytám? A bude ta svině jedna psychopatka. Želva bažině. Kurva fix. Ty vole, jak želva může být bažině? Co to je za píčovinu? Když by se tam zabořila a bylo by po ní. Ty vole, co? Ty vole, a u vany máme koberec, ty vole. Kdyby jsme měli u vany koberec, tak je to dávno to. Zakysená smetanka. Co to? A denně pokoj. Magnum. Ta věc, kterou nechceme vyčerpat. A jo, život, pro boha. Blbec jsem si ho chtěl vzít 2krát. Život ne. Ježišo, antidepresiva. Jídlo, můj bien. Internet. Jo, ježiš, teď je to základ. Lednice porucha. Protože zlej komentář umí napsat každej. Ale dát like, tak to umí málo kdo. Ježiš, já mám hlad. Já už spím bez ponožek. Dobré to robíš. Herko, co škytám furt. To kdo by na mě mohl myslet. Přijdeš k hranolke a necháš za sebou kocku. Tak nádherný string, klidnej, voháčkování a tak. Ne, on tam musí přijít nějaký debil. Nejdřív se jeden idiot ptal, co říká na kanibalismus při leteckých neštěstí. No, se začíná motor hlava do prdele. Já se jdu opřít o to, nebo mě to se mnou sekne. Kriste. Dobré. Uf. Už se to začíná podobat. Magnéska 15 korun. Kdo má třeba mu ty škubou nohy, nebo tělo mu škube od nervu, tak doporučuji magnésku. Buď má závažný stav, tak alou psychiatrovi. Co je ten Friends Fresh? Frempč Imo Kapot. Je to taková sklenice se sítkem. No počkej, tak to mám. Tohle. Bože, to je furt zasraný názvy. Latte, cappuccino, moka. Ježišmarja. Takže aspoň teďka vím, že vysílám, protože jsem vůbec nevěděl, jestli vysílám, a pak Pája napsal, je tu někdo. No. Jo, prášky. Anetko, kotyč, dietka. No, kdo má rád a chce to dát, tak ať si to dá. Ježiši Kriste, tofu. Fuj, ani v hodině smrti ne. To nechci. Ježiši Maria, ženská postava od Disney, no tak to já vůbec nevím. Ariel, jo. To je na praní, ne? Ty vole, ono to vzalo. Ariel na praní. Tak mě polipíču. Štiká nemůžu. Je, losos. Losos. Ten jedinej můžu. Kolik je 10 deka? 520 korun.
Ježiš, ne. Desereka 52 korun. Si napíšu 520. Tak desetinou čárku zpátky, tak je to 52 korun desereka, pro boha. No to je strašný. Ten špekáč, jak do toho kousneš. Teď ten špek vytryskne, jak je to šťamňatoučký. Juj. Ty vole. Je žampiony na zahradní pro mě jídlo na másle nebo plněný, aby jsme si pomohli navzájem. Jak máte rádi žampiony udělaný? Na to žalovaný, obalovaný jako řízečky s bramborem. Ano, už mám napsáno. No teď si přepsal ty žampiony úplně a už nebudeš vědět, co koupit. Ale jo, tak umím číst, ne, nejsem dement. V peřinách, polštářích a nejvíce jim daří v létě, ale co? Lidem nebo roztočům? Ježíš, ty seš blbej. Kdybych všecko, co kroužku kupoval, tak nemám za chvilku co jíst. A už tě mám dost. Cukeťáky jsem ty kriple dělal dávno. A dej mě pokoj. To srdíčkuju. Nákup nad 300. Tadyhle pomeranč. Tu mám rád, lesní ovoce nechci. Penny. Ježíš, sukety mají jenom za 20. Ty kurvy, jedny v Lidlu mají 2krát tak dražší. Jo, mám ho. Za 200. Za komunistů už to měli, akorát ne za 200. Pak se mi zase budou zdát hrůzostrašný ty sny o islámistech. Malý lvíček. Leonův dort. Ježiš, děkuju, Markétko, děkuju. Zůstaň tady, léto pod peřinou, léto mý. Je nebodný. Já už nevím, jak to zpívala Hanička, no to je luxus. Blankitě modrá, červená, jahůdková, třešňová. Ježišmarja, prostě 85 druhů zmrzlin. Mají soutěž ještě na zmrzlinku. Kdo může, nehubne. Věci, které lékaři nedoporučují. Nezdravě. Kurva! Jo, stres, jo, vlastně, jo. To mě taky říká furt. Že mám bejt buď klidný. Jako chladnokrevný hráč. Hazard jsem stít. Aj. A výrobky od čtvrtka zo Slovenska. To nie je špatné. Zemiakové lokše, hej? Prečo nie? Ježiš, fuj! Nemám rád pavouky, fuj. Jo, strach, to je pravda. Mám strach, že se nic nevyrovná nápadům chlupy, fuj. Ježišmarja. Do prdele, zbývá mám 20% energie. Jak to? Dojet domů a jet zpátky.
Do Penny. Ty vole, 12:30 už. Výběrová šunka 85%, ne. Nový video a dostupný. Nemůžu brát antidepresiva. Dělám leták. Ježiš, já mám malá ještě takových stran. Kolínka si mám teda udělat. Teď je 9:30 do prčic. Rychlé hlasování. Mám si udělat kolínka. Ano, červený. Nemám si udělat kolíndry. Když to nestihnu. Ne. Je kofola. Ježiš, chlast. To nechci ukazovat. Když jí miluješ, není co řešit. Přesně ta kofola. Já, ale ten cukr. Ano, jo, mám cukrovku. No tak to nemůžeš, Libuško. To nemůžeš, tam je moc cukru. Je. Máslovej loupák, vzpomínka na babičku, medalonky, ne, to je pro svině bohatý, no to je strašný, to je strašný. Pizza. Čokoládičkový bonbonky s likorovou náplní s celými višněmi. Do prdele. Mléčná čokoládička. Ježiš, 300 gramová mléčná čokoládička. Ježiš, to musím vzat. Mléčná. Kdo má rád mléčnou, nespěte. Halo. Karamelky, fuj, karamelky, Ježiši Kriste. Počkej, ale já mám, ne, od korál nějaký. Ale nic nebylo vidět, jak to? Já chci korál. Jak to? Koukej teď. Koukám. Má nic. Jo! Vidím ho! Jo! Ježiš, děkuju, Anetko. Ty kurvy! Jenom 3 balení. Vy svině. Zrožečený. Ježíš Maria, no tak koupím jenom 3, no. Ježiši Kriste, Camembert. Hnus. Ne. Oh. Dejchej, ať neblíješ. Ty vole, si vzpomenu na tu chuť a hned mě je blbě. A ještě když bude zralej, tak jí bude smrdět celý byt. A zásilkou na autobus k tomu. Dejchej. Děláš s lidma leták, nemysli na toho. Chuť chcanek, to by to chtělo mléčnou čokoládku, viď? Jo, přesně tak. Ježišmarja. Anetko, Kýta. Kde jsi? Okurky z Noimia, už jsem se s tím setkal, vyrobeno v Turecku. Nebudeme podporovat svině islamistický, který nám budou pak poroučet, aby jsme tady měli hábity černý a další islamistický nesmysle. Mladý zajíčci, opatrně, ať vám neprdne srdce z energetiáku a nechlastejte k tomu vodku, aby vám bylo blbě. Jestli jste tady zajíčci, tak ať se vám nic nestane. To by mě Ale jdeme do nádherného španělského týdne. Ale Sasiku děkuju za 49 korun, děkuju, protože Lidl mě nesponzoruje, takže to bude použito na elektriku anebo na tvoření. Ježiši Kriste, Camembert, hnus, ne. Oh. Dejchej, ať neblíješ. Děláš s lidma leták, nemysli na toho. Chuť chcanek, to by to chtělo mléčnou čokoládku, viď? Jo, přesně tak. Ano, vím, nejsem debil, je na debilní, ale za kilo je 27 korun. Myslíš, že neuč vorla lítat, dementko jedna blbá.
Mě tady bude poučovat, že to je 3 kilo. Dementko jedna, blbá, debilní. To vím, že to je 3 kila, ale cena za kilo je předražená. Neuč letákovýho krále učit ceny. Ty dabile, ty kriple jeden. Ještě jednou pro idioty. Cena je za 3 kila, ano, ale cena za kilo, vy dementi, je 27 korun. A pomeranče, vy dementi, musí stát 25 korun, chápete? A mě taky dejte nějaký follow. Hodný lidi mě taky dejte. Mladý zajíčci, ať vám neprdne srdce z energetiáku a nechlastejte k tomu vodku. Energetiák s vodkou, pak tancovat vítr. Vítr od Lucky. Ať jak vítr. To je překrásná písnička. Vodku jedině s džusem. No jak kdo, ale já prostě varuju ty mladý, aby zajíčci se nezabili. Nechci přijít o žádnýho mladýho kluka zajíčka. Jestli jste tady zajíčci, tak ať se vám nic nestane. To by mě hrozně moc bolelo. Takže opatrně. Energetiák ano, opatrně a nechlastat do toho s vodkou. Jinak to strašně je záhul na srdíčko. A je to dobrá cena, hodně dobrá cena. Ježiši Kriste, až to jsou hlený, bože můj. Ježiši Kriste, Camembert. Sodoma Gomorra. Ledový kostky se prodávají, jo. Jako za vodu 17 korun. Tak to teda je dost. Hovnotí je potom, jestli já jsem aktivní nebo pasivní. Ježiš, to bude party, lidi. To bude super. Wow, to je svaloušek nádherný. Wow, Mildo, klobouk dolů. Wow, ty jsi nádherný. A děkuji za 65 růží. Růží, clown s růží, jak zpívala Ivetka. Čete, že jsem gay, ty vole, no a co, jsem gay, no a co? Jako, proč to tady píšete, demintě? Já to tady netutlám. Přilajkujte, jo, abyste ušetřili. Nejposilnější gay, co to je? 1000 lidí ušetří. Že mi nehrabe z těch cen. Pretty Hele, Gouda takhle leuna. Je 900. To je úžasný. Jedem dál. 1000 lidí chce ušetřit. Ježišmarja s Luboškem. Rohlík, jo. Tahle ta Majka, to je další senzač. Prčic, to roztrhne chtíc. Kinder Pekví. No to nemůžu soudit, když to nekupuju. Ježíš, lajkujte. No cože, svijanky jsou dražší než braník, jo. Svijanky musíte být 10 za 10 korunů. Tak braník. Oni tu sviní dávají už i do kafe. Postřiky. Kajserka. Svijanky, to bych si dal taky. Jsi akustický. Nejsem Luboš Bajlador. Pane bože, on mi poslal růži. Proč se tak jmenuješ, pro boha? Protože nejsem Luboš Bajlador. No tak to je shocking. Cože? Bylo pro boha kilo plece za 170 korun, která stojí 79,90. To je předražený. Ale já mám, ne? Korál nějaký. Ale nic nebylo vidět. Jak to? Já chci korál. Jak to? Koukej teď. Koukám. Má nic. Jo! Vidím ho! Jo! Ježíš, děkuju, Anetko. Pizza. Čokoládičkový bonbonky s likerovou náplní s celými višněmi. Do prdele. Mléčná čokoládička.
Ježíši Kriste. 300 gramová mléčná čokoládička. Ježíš, to musím zasrdíčkovat. Pane bože, mňám. Mléčná. Kdo má rád mléčnou, nespěte. Halo. Karamelky, fuj, karamelky, Ježíši Kriste. Ty kurvy, jenom 3 balení, vy svíně, zrořečený. Ježišmarja, no tak koupím jenom 3, no. Okurky z Noimi a už jsem se s tím setkal, vyrobeno v Turecku. Nebudeme podporovat svině islamistický, který nám budou pak poroučet, aby jsme tady měli hábity černý a další islamistický nesmysle. Meloun vodní za 9,90, luxusní cena. Co to píše za nesmysle? Jakou příchuť melounu kupujete? Za meloun má jenom jednu příchuť. Co to je za kravinu? Jo, jakou má příchuť roláda? No tak to pište celýma větama. Bože. Roláda vypadá takhle. Dal jsem tam jahodovou marmeládu. Ježišmarja. Anetko, Kýta. Kde jsi? Ty vole, bůček. Mám segedín. No jo, ale já se poseru. Moment, no to se poseru. Počkej, kde mám kus papíru? Já se bojím, že se stejně poseru strašně. Lazáně, takže až se poseru, tak si můžu pak spravit chuť tadyhle. Ve mně to vře, potřebuju na záchod, protože jsem se asi přižral to. Šíšek se to jmenuje šunkafleku. Zmrzlinka carte de dog. Smetana ke šleháči, to bude ta pařížská, když to tady je hnědý, ne? Zeleninový kornoutky. Že kdo by se žral na pozezení litr zmrzky, to by muselo být vedro. Tak bude někdo otravovat z jakoukoliv zemí než Česko, nahlásit, blokovat. Dneska si vyloženě bojím, když si vráží, všechno škrtáš. Jo, no protože mě vytočil. Co mě je po nějaký jiný zemi do prdele, že žijem v Česku. To jsou ceny. No to je strach. No zás Camembert. Ty vole, já jsem jdu Blade. Bílá čokoláda je taky jedovatá. Banány jsme dávno to probírali. Nevyrušuj tedy. No a přišla satisfakce. On nedostal ani jeden leták a další týden za. A říkal, jo, ty jsi měl pravdu. Pak mě volal, co mají v Lidlu novýho, nebo co jestli mají ty na polivku a takovýhle věci. No, ty vole, to jsou ceny pro fialu. A pro tu krávu debilní svetrovou. Cordon Bleu. Ten mix si udělá každý doma. Zakysaná smetánka. Ne, 12%. Je to levný, ale to je pro holky, které drží líný. Chryslerka, Ježíši Kriste, mňám. 36 korun, to je strašný. To nekoupí snad ani svině bohatá. Ježíši Kriste, no. Hele, velká francouzská bageta. Oui? Sýr Pretty Brie, sýr, to je krásná vzpomínka. Brie de Campova. Zoufalý manželky, ale nevím, jaký to je. Ne, můj horský chleba, oni ho mají ve slevě. Ježíši Kriste, zasrdíčkuju. Pane bože, sorry lidi, ale to musím zasrdíčkovat. No, ho zaslím tam. Hele, svíjánky, já musím. Svíjánky, milovaný. Já sice už alkohol nepiju, ale jednou za čas. Chlapi, že jo, svíjánky a 9,90. Ne, to musím zasrdíčkovat. To předtím bylo už přes 10 korun. Ježišmarja, mňám. Ty jsou výborný a 10 pěkně. No právě, že je spojený i s tou nemocí Bill Gates, co tady byla 3 roky. A jo, koukej na žabičky, vidí, já taky žabičky nechci. Jedovatýho Billa Gatese. Občanky procházejí, řidičáky procházejí 315 000 lidím. Zkontrolujte si po vysílání, ne teď.
teď sledujte mě, abyste ušetřili, ale po vysílání si zkontrolujete občanku a řidičák. Pro redáři všech zemí se píp. Carte de d'or. Mrazák nemám. Prej, co je špatný na hliníku? Ty vole, Googli pro boha. Au, Klauslerka 4,90. Ajejej, big shock. Kdo jste tady mladí zajíčci, ať neumřete. Jste v plném rozkvětu, abyste mi neumřeli. Jo, opatrně. Kofola, ježiš, ta je výborná, ale teďka co jsem viděl ten příspěvek, jak se to vyrábí z dechtu a... Ježíš Maria, ne, nebudu to kroužkovat. Ne, to je hodně nezdravý, ale zase dobrý. Cukru tam je, no. Z TikToku odejdu úplně, protože po mně chtějí občanku, řidičák, pas, abych mohl si převádět peníze z TikToku na PayPal, abych z toho mohl platit elektriku, když tam vysílám, tak říkám nic. Chryslerky, nový kurvy, no, přimhouřím oči. Ty svině, drž. A budu koruškat, co já uznám za vhodný. Žravé řezy, zlatíčka. Ježišmarja, mňam, šproty, nesmím, to bych neobul nohy. Trás boty, do prdele, ale vy jo. Jo, to je velký balení. Do prdele, to neudejchám. Na druhý konec. Když je cukita hořká, tak to nejíst. Ta paní to snědla, bojuje teďka o život. No je to levný, no, tak když to bude hořký, tak to nejeste. A jinak to je dobrý. Ananas. Po čím posloucháš? Prdelej nebo čím? Prosím vás, zlatíčka, nejdřív projdeme leták, pak můžeme jít na dotazy. Ale já se musím soustředit teďka na ceny, ať vím, jestli vám to můžu doporučit. A pak bude diskuze, kdybyste něco potřebovali. Jo, musel jsem si dát Big Shock, protože jsem byl šíleně unavený a tady mi to v ledničce překáží, už to tady mám 3/4 roku. Ano, musel jsem si ho dát, tak se poser. No, Ježišmarja. Ty vole, 1000! Já mám 1000 lidí! Ty vole, je to možný? 1100! No to není možný. Můj rekord. Halloween, bože můj. Já mám dušičkový týden. My máme takový decentní dušičky, kytičky. Neřeknu, trošku smutný, dobrý. Ale tohle já mám jíst. Tarantule, zuby, lepku. A jdou s Halloweenem do piče zlaté staré české dušičky. Jo, přesně tak. Proč ty šetříte každou korunu? Ježišmarja, to je bůl. Protože příští rok Fiala zdražuje elektriku, zdražuje rozhlas televizi, pozemky zdražuje, daň z nemovitostí. Mám si zaplatit 8,5 tisíce masku do toho, jak se tomu říká, masku na dejchání. Já mám málo šetření, já musím na záchod. Zajíci zdraví, Lubu. To je hezký. To je milý. A já bych zrovna od těch zajíčků potřeboval tak obejmout. Já jsem tak brečel. Tak jsem strašně brečel a bylo mě smutno. To je milý, Štěpánku. Mějte se moc krásně, za všechno děkuju a pardon, že jsem vylítnul, ale tohle opravdu nechci vidět. Je konec. Zaplať pánbu. Já už jsem úplně upovídaný. 2 hodiny 20 minut, no. Tak to byla síla teda. A mám hlad jak herec. Ty vole, mě už vynechává úplně hlas. Pápa. A adie, už to nebude. Hergot svůj svině. Pohřebák! No já už radši jenom pohřebák, Haničko, protože už toho mám dost.
Marie! Funda zasraná. Ty svině, proč uhejbáš? Ježiši, tohle mě leze na nervy. To není vůbec špatný. Velebnosti. Prideový dort. Tak zaprvé je to roláda. A není to prideová roláda. To by tam muselo být ještě další ty barvy. Just like that. Slice it up. Slice it in half. Žereme sračky a ta svině Bill Gates stříká i ovoce. Zasranej vidlákov. Už se na něj těším. Dobré to robíš. Pak to To si za teba natočím. zostávajú kocky. Prídeš Hlavně, na že noce jste a necháš za čuráci sebou včera kocky. ptali, jestli budu vařit. Kokoti, debilní. Když tady člověk vaří, tak tady nejsou. Člověku je zle. Jakmile vytáhnu pletení nebo diamanty, v tu ránu jsou pryč. Kurva, kde mám to koření? Čila tančila jedla. Priestor na voľnú expresiu. Dobre. To jinak. Jo, chci mě, když mě nemáš rád. Je to o tom, koho si připustíme do života. Ty vole. Ježišmarja, já musím. Nůž, neskučím jako pes. Chcípni, když mě nemáš rád. Fuj, prosím tě, dej tam andělička. To babička by řekla, nezná Boh, ale mně to je jedno. Zkusím se osmažit ještě mozzarellu. Přimáčknout jemně, tohle to je dost měkonký, tak ne, abyste na to byli brutál. Prostě jako na ženskou a na chlapa. Nebo jako na zajíčka taky. Ty se hned jsou vystrašený, bojej. Slíbil jsi mi sen a vrať mi pocit, že nejsem osamělá. Ježiš, jak to dělají v těch hospodách, já už jsem to zapomněl. Tak, pane Rejpale, spokojený i s pažitkou. No nasekaná určitě nemusí být. Nebo nemůže být, tak. Tohle to je mozzarella obalovaná. Ježiš, tou tatarkou, bože matko. Ježiš, ta tatarka je taky dobrá. Sorry, jestli mlaskám. Ježiš, ty brambory. Stojan, hudební za 6 v Lidlu. Tady ho musíš dát. To se nepřipevní. To jsem nevěděl, jo? Kripl, co se mu na tom nelíbí? Co je na mě tak strašně špatnýho? Že jsem sám. No, jako kdybych byl nějaká nestvůra, ty vole. Já neříkám, mám nadváhu, mám pupek, ale když někoho máš, tak ho máš rád i s tou chybou. Pro boha. A už na mě jde velký smutek. Vždyť já jsem byl i se starším. Strašně jsem slavil. A stejně to byl kurevník. Já už nemám kam jít níž. A proto si musím dát zbytek jahodovýho dortu, abych se uklidnil. Oh my god. Velebnosti. To je žrádlo. A už zase budu přežraný. Steky. Ježiš, tam je ještě krému. Hraj. Fuj, fazolová. Co to cháluješ, Lubošku? Podkapávanou lučinu kubíčku. A nyní udělám slavnostní rozkrojení. No, moc ne to. Oběd, večeře,
oběd, večeře. Co nejhnusnějšího si ochutnal. Tempeh, tofu, brinza, kapary, camembert. A červ potemník. Kač. Teď si představuju tu svíni, co mě ublížila. Nebo i vedce. Jo. Si někoho nenávidíte, kdo vám ublížil, tak takhle si to představte. Zabotněte do něj a jo. A hnedka jak to jde. Ještě to je málo, ještě žije. A znova. No, prosím. Kde máš maso, ty ženo? Vlčice. Wow. Asi se mi líbíš, to je hezký. Ne, nechci se venku sejít. Vidím tě celý dny na TikToku, hovno ti je potom, jestli dělám ty zmrde zasranej. I už to začínám psát, co musím všecko udělat. Nabít mobil, setřít podlahu, zapnout topení. Kdo tady zase psal s kurvenou angličtinou, bych ho hned zablokoval. Máš rád vídeňský párečky? No to víš, že jo. Zbožňuju. Mý pletený ponožky mi udělali strašnou radost. Strašně lilo. Strašně jsem měl mokrý boty. A nebylo mě v tom zima. A jak jsem furt chodil a hledal ten klub, tak to dokonce i uschlo a nebyla mě v nich zima. 6 nitky, ponožky. Bože, já to tak miluju. Fuj, čaj s mýkem. Má. Bože, mňam. Vařené s láskou, jo? Jak mi to říkal ten šéf kuchař? V jednoduchosti je síla. Podívej, kolik mi to zbylo. Skoro nic. Cože? Ještě si chtěl koupit joxky. Prosím tě, k čemu? Jo, jsou nádherný, jo? Ale na štíhlých postavách. Máš manželku. Ne, já neháčkuju, takže odblokovávat nebudu. Kdo nepozná háčkování od pletení a od šití, tak tady nemá co dělat. Co jim? Nemám zakysanou smetánku, takže jsem si udělal okurky, hadovky s mlíkem. Jo, vím, že jsem v pořadu u Tuny, že mě zneužil kretén, vím to. Čurák jeden stejně dostal za placíno. Stačí jenom rozdělat. Vzít si k tomu rohlik nebo housku a rozplývat se. Kousnout a rozmělnit. Úplně božsky se vám to v tom jazyčku a v krku prolne s chutí božskou. Ne? No, video a dostupný. Ale rajčata jsem koupil drahý. Bubli. Bubli. Ježiš, tatarku. Bubli. Je, do prdele. Po svíni jedna, nejdřív to se to nechce to. Jít mrtka zasraná. Jo. Procházíme Pařížskou. Celine. Že by Celine Dion měla svou značku. Versace. Jo. Balen. Nevím, jak se to čte, to je italský nebo ne. Cartier. Louis Vuitton. Hezký. Saint Laurent. Dior. Jo. Gucci. Tady je hodně draho. Pařížské, že? No. Burberry. Neznám. Fendi. Taky mi to nic neříká. Koukám nějaký Adriasy. Prada. Hezky. Chanel.
Coco Chanel 5, nádherná mě. Dolce & Gabbana, ale. Ježiš, to je dálka. Sos, no to nevím, co je. Konec předražené Pařížské ulice. Správci neblokujte, když budou psát o Polsku, o Německu. Já už jsem změnil názor, já už chci být světoběžnický. Zdravím odběratele mý hodný, který jsou v Bajlador rodině. Chci do vány a brečím do polštáře. Chcípni, když mě nemáš rád. A ty svině, co mě nahlásili YouTube, taky chcípněte. Bohužel Voldemort měl pravdu. Seznámím se se zajíčkem, ten mě vysaje a pak mě odkopne. Vysaje z peněz. No, kdyby mě vysál jinde. To nedržel ani v ruce, na to aby sál. Jo! No ty vole, já jsem si měl na to vysrat, fakt. Ještě budu hořet, ty vole. Ach bože, to je den. Plně totálně spálený ze spoda. Do piči. No, takže to oškrabu. No, nazdar. Prosím vás, XXL, jo. Prosím vás, mlčte, bude o kousek na šířku větší, budou mít spát debilové, vole, to XXL, vole. Porážme smích. Tak to není. Mě nenapadá, není místo. Ujel ti autobus. Ježiš, to se mi nepodaří. Do prdele, já to přeplnil. Mňam, bože můj. Bože. Mňam. A to masíčko. A ono děje potom, kolik toho s ním. Všecko koupený ve slevě. Tortily jsem dostal zadarmo, salát byl ve slevě a maso bylo ve slevě a zakřesená smetana byla ve slevě. Ty demente. Vyliš mi lachtana, bože, tady jsou děti, že se nestydíte, prasata. Ale, no pin... Do prdě! Ježiši Kriste, to bude pálit. Jdu na to. Mlíko! Píčo! A vy kurvy zlobivý, posílejte gifty, když jste chtěli Luboška vidět, jak trpí. Tak, dokud budete posílat dárky, budu žrát, protože trpět nebudu zadarmo. No, už jedou hleny ven. Je 1000 lidí. Zas, kurva. Děkuju. Kdybych umřel, tak nevyhazujte hlavně plakáty s Ivetkou Bartošovou. Ani s Haničkou.
Ale snad mi to zdravotně pomůže. A lososa mají za 30 korun desereka. Tak asi těžko budu něco vařit. Strašně bolej ty játra. Do prdele. Asi to chtělo spotřebovat už. Já to asi nedojím. Mě tak bolí žaludek, že zázvarovej čaj mě nepomůže na játra, prosím tě, na břicho. To už jsem měl, to padla hvězdo, to už jsem měl. Já dám hlasování. Píči, potom... Tak, chceme penny večír, červený, nechceme penny, modrý. Která svině dali modrý. Kam se ty svině schovaly? Kurva, tuhle tu svini nekupujte, pálivá kurva jedna. Z penny zasraná. Kdyby to nebylo tak pálivý, vole, tak si ji ochutnám. Kolik tam nasralý čili, nebo co to je? Břicho. Guláš z kapra. To zní zajímavě. Já chci písničky do piči. Feliz Navidad. Feliz Navidad. Ale ní dělat nebudu. Bože. Opětovné připojení. Jste tam? Spadnul mě mobil. Zlatička, jste tam? Co teďka vidíte? Co vám teďka ukazuju? Co vám teďka ukazuju? Jo, teď jsem se napil, děkuju, Julinko. Co vám ukazuju? Cukety, správně. Tak to funguje. Kde chceš vzít 1000 lidí? Úplně snadno. Nebude to tady, tak to vypnu. Je málo, 549 lidí, pro boha. Ještě vám dám šanci do 45. Moje oči plakaly. Je mi to líto. 650 lidí, málo. Já začínám mít orgasmus. Jo, 713, jo. Vy chcete opravdu leták. Už tady máte jenom 4 minuty. 3 minuty. A jestli tady nebude 1000, tak to vypnu. Já jsem přišel zavčas. 853. Tak, za 2 minuty začínáme nebo končíme? 900. 930. 980. Ano, tak přímo houřím v oči. Tak jdeme na to. Tak, vítám vás. Připoutejte se na další jízdu. Teď tady musím mít proslov. Kde mám ten papír? No, a jsem prdeli. Kde to mám? Kurva, fix. Teď mě to bude zdržovat. Teď na to seru. Prostě a jednoduše dělám recenze Penny, Billa Penny, Lidl, nezajímá mě Albert, ten tady nemám, Kaufland mě nezajímá, ten tady nemám, zmrdácký předražený Tesco, který mě nedalo práci a nemají ani leták, mě taky Tesco nezajímá. Nezajímá mě Polsko, nezajímá mě Německo, žijem v Čechách. Hotovo. Dělám letáky podle největšího svědomí a vědomí. Na co online leták, když papír je papír? Že máte rádi se mnou papír, že jo? Že máte se mnou rádi to papírový leták a zaškrtávání, že jo? Já se na vás vždycky těším.
Zlatý papír, přesně tak. Tak, ve středu, miláčkové, indiánci s pěnovou náplní. Už z principu cukrářského nikdy v životě indiánky nesmějí být červený. Od jak živa od komunistů byli vždycky bílí. Tak už z principu to škrtám, že ne. Babičinu volbu nechci. Stahovali šarži, že v tom je namletá dřevotříska, děkuju, nechci. A ještě to je předražený. Bramborové figu, to vůbec nevím, co to je. Nevím. Bramborové figu. Jo, figurky. Ježišky, za brambory 78 korun, Ježiši Kriste. Jogurtový dezert, ne. Jogurt je zima, je chladící potravina. V žádném případě. Laníži, fuj. S Bohem. On se mě bude ještě vysmívat, že mi volala stará idiot. Zabíjačku. Ježišmarja, plice, vydržte. Zabíječkový pochoutky. Mňam. To je strašně drahý. Ježiš, ty tam máš žákový kříž, jak ti mám, Ježiši Kriste, poděkovat. Bacha na to, aby to nebylo vybraný, teda vyrobený v Turecku. Nepodporujme islamistickou zemi. Islamisti nemají rádi ženy, psy, geje, lesby, nic. Vraždějí to tam jak na počkání, nemají zahalený to, klidně pro ně nemají hodnotu, žádný život, nemá chlapa v doprovodu, klidně ji odprasknou ženskou na ulici. Tak Ježíši Kriste, já potřebuju hlas pro ty lidi a zítra je Penny, do prdele, já potřebuju hlas zítra. Ježíši Kriste, mňám šproty a já to nesmím. No, nebo bulby z nohy. Cože, šopaholík? Cože? Jo, tak to není pravá šopaholík. Oni už lidi topěj. Jestli já jsem se těch od komínu nedadejchal. A teď se dusím jako kráva. Energetiáky ty radši nebudu propagovat, aby mě mladí zajíčci neumřeli. Mi to chlastali jak vodu. Semtex, který si za chvilku musím vypít. Ano, vím, je to z hliníku, je to jedovatý, nesmím to, ano, vím to, ale jsem obrovsky extrémně unavený. Byl jsem dneska na velkým nákupu v Lidlu. Ještě jsem hodinu šel pro vás dolů pro leták, který za chvilku budu v 8:30 vysílat. Já si jeden semtex musím vypít, abych mohl kroužkovat pro vás leták. Takže mi to prosím vás nevyčítejte. Ty kurvy! Teď to prodávají za 20, ty kurvy jedny. Co oni za to mají na tom za marži? Dávám do srdíčka. Ale prosím tě, ty vaše slevy, vole. To vidím slevu, vole, když se vám to hodí, tak to dáte levně. Kreténi. Mletý maso bylo za 119, drahý, strčte si to do prdele. Ježiši Kriste. Kurva, teď jsem to úplně zkazil. Předražený. Fuj. Ježiš, nech toho, máš celý leták před sebou, žádný spaní. Na skurvenou spánkovou apnoe. Lajkujte lidi, ježišmarja, jenom 680 lidí, to je málo. Lajkujte. Už se mě nafukujou nohy. To strašně jsem se potom posral, po té kombuše. Předražený. Pane bože, Luboši, nesmíš to koupit. Hrníčky mám svoje, ale až nebudu moc chodit, tak si to. Jú, co to je?
Ovocní kamarádi, Ivetko, děkuju, do prdele, já to nemám nahraný, to je poprvé v životě, kdy to vidím. Načtěte si to, jak nás chce zlikvidovat Bill Gates, já vám to tady vysvětlovat nebudu. Vyplatí se 15 kg mouky za 1150, si to viděl a uvidíš. Já ti dám room tour, aby ses mě hejtře vysmíval, hajzle jeden. Ne, na Goudě není žába. Ivetko, korál. Že mě lidi slyší jako ženskou. Tornero. Ježíš, co má furt s těma bíčíma varlatama, pro boha. Jeď do Španělska, tam to prodávají. Nákup stál 1532 korun a je to můj největší nákup. A to se to zvrtlo úplně nevinně. No jo, no. Ale teď vy to znáte. Jdete pro rohlíky a pak je z toho 1532 korun. No. Mějte se moc krásně. T. Kristovi rány. Fuj. Bruximo, žába Luboši. Ty vole, fakt. Tak ne. Tady je ta svině. Kvak, kvak. I kvak, kvak. Tady žádná zlatá žába není. Na opavích. A mám toho dost. Od zítra klejzerka. Mozzarella. Máme. 12 lidí, jo. Děkuju. Ušetříme tyhle ty skurvený ve fialový vládě. Ty jdi do piči. 14 lidí. Madre mia, to 14 lidí u to. Ušetří. Já to dělám pro lidi, ty debile, když se ti to nelíbí, tak táhni do prdele, když jsi svině bohatá, tak si nešetří. Tady jsou chudáci, který potřebují ušetřit. 14 lidí, no, čím víc, tím líp. Au, 60 korun, no tak to ne. Kofola, já vím, on tam je ten dehet, ale je dobrá. To musím zasrdíčkovat, to je nádherná vánoční cena. Kornout lambáda, jo, je tady ta svině smrdící. Tak, ne. Vidíte i tam tu svině smrdící? Každý ví, o čem mluvím. Dildo, díky. Lajkujeme, prosím, je nás tady extrémně málo. Lajkujeme, prosím. Sdílejte, mailujte, teda mailujte, ne. Šulanky starej mami, hej. Polejte si to, jestli budete mít peníze. Ve středu je v Penny máslo, polejte si to máslíčkem levným, mě mrznou nohy. Budapeštská, fuj. Cože? Ty vole! Jogobelka se dělá, mňam. A jo, to jde. Žervé si udělejte sami. Ferrero. Ne. Tak to koupím starýmu. A Kinder vajíčko z Maxi překvapením. Strašně moc děkuju za dárky. Dárky půjdou na doplatek elektriky. To jsem začínal s Penny letákem s 50 lidmama. A po roce mám 2100. To je prostě úžasný. Ty jsi úplně mimo, nejsem. Já jsem kroužkoval, Ježíši Kriste, s Bohdálkou nebo po ní, já nevím, co jsi studoval, Zedník. Lajkujte, ty vole, nebo se na to vyprdnu. Ježíši Kriste, teď jste mě uměli udělat 2000 lidí a teď tady je sotva 600 lidí. Ježiši, prej ukaž péro, pane bože. No tady ho určitě ukazovat nebudu. 50 kW už mám spotřebu 90 kW, jak furt vysílám. Ty jsi ikonický, no, to nevím. Já tady u toho neležím. Celou dobu stojím. Chudáku. Rovnou do koše. Penny mají nejlevnější pribeňáček. Dobré. Už se to začíná podobat. Ježíš, co to vlastně hledám? Jo, žábu.
Luboši, jsi šťastnej? Já teda ne. Já jsem úplně v prdeli psychicky. Tahmatý, no ty vole, za 60 korun budu po to a islámisti podporovat. A kafe mám svoje, nic. No ty vole, kolik toho ještě je? A já už nemůžu, mě už tak bolej nohy. To je moje blbost, že mě podjeli nohy. Kania. Ty kurvy v Tesku měli 200 gramů za 50 korun. Chlaska. Sviánky. 10 100. Jo, pozor, ale teda cukříček. Jo, to je mouka. Pátek. Krem brle. 874. Ježiši Kriste. 40 gramů, to je tak na jedno kousnutí. Kéž bych byl cikán. Banány drahý. Španělský cikán. Proč? Aspoň bych uměl od mala flamenko. Protože banány mají za 19,90. Měl jsem tam plec za 100 a já říkám, vy jste mě naúčtovala blbě cenu. Nachomejtnul se tam vedoucí, tak říkám, že kde je ta plec za těch 79,90. Teď mě začal tvrdit, že za takovou cenu to není. Já říkám, tak se podívejte do letáku. No to není možný. Pak samozřejmě, že to zjistil, šílení mě vytečili. Tyhle mě budou letákovýho krále učit ceny. Kapr, koukám, samý kosti. No tak 10 22 korun, to si nechte. A můžete to takhle třeba nakrájet, udělat ty vrchní ty. Madre mia, fuet. Nějaký debilové to loupou, neloupe se, vyndá se z obalu, krájí se a jí se, nebo já to rovnou koušu. A to buď samotný vychutnávat, anebo si to vzít s rohlíkem. Dnešní díl je hodně dlouhý, ne, to je furt takhle. Furt končíme ve 10:45 nebo 11:30. Je konec, zaplať pambu. Já už jsem úplně upovídaný. 2 hodiny 20 minut, no. Tak to byla síla teda. A mám hlad jak herec. Ty vole, mě už vynechává úplně hlas. Pápa. A... Ale, jdeme do nádherného španělského týdne. Ale, Sasiku děkuju za 49 korun, děkuju, protože Lidl mě nesponzoruje. Takže to bude použito na elektriku anebo na tvoření. Ježiši Kriste, Camembert, hnus. Ne. Dejchej, ať neblieš. Děláš s lidma leták, nemyslí na toho. Chuť chcanek, to by to chtělo mléčnou čokoládku, viď jo, přesně tak. Ano, vím, nejsem debil, je na debilní, ale za kilo je 27 korun. Myslíš, že neuč vorla lítat, dementko jedna blbá. Mě tady bude poučovat, že to je 3 kilo, dementko jedna blbá, debilní. To vím, že to je 3 kila, ale cena za kilo je předražená. Neuč letákovýho krále učit ceny. Ty dabile, ty kriple jeden, ještě jednou pro idioty. Cena je za 3 kila, ano, ale cena za kilo, vy dementi, je 27 korun. A pomeranče, vy dementi, musí stát 25 korun, chápete? A mě taky dejte nějaký follow. Hodný lidi mě taky dejte. Mladý zajíčci, ať vám neprdne srdce z energetiáku a nechlastejte k tomu vodku. Energetiák s vodkou, pak tancovat vítr. Vítr od Lucky. Ať jak vítr. To je překrásná písnička. Vodku jedině s čusem.
No jak kdo, ale já prostě varuju ty mladý, aby zajíčci se nezabili. Nechci přijít od žádného mladého kluka zajíčka. Jestli jste tady zajíčci, tak ať se vám nic nestane. To by mě hrozně moc bolelo. Takže opatrně. Energetiák ano, opatrně a nechlastat do toho s vodkou. Jinak to strašně je záhul na srdíčko. A je to dobrá cena, hodně dobrá cena. Ježiši Kriste, až to jsou hlený, bože můj. Ježiši Kriste, Camembert. Sodoma Gomorra. Ledový kostky se prodávají, jo. Jako za vodu 17 korun. Tak to teda je dost. Hovno ti je potom, jestli já jsem aktivní nebo pasivní. Ježiš, to bude party, lidi, to bude super. Wow, to je svaloušek nádherný. Wow, Milda, klobouk dolů. Wow, ty jsi nádherný. A děkuju za 65 růží. Růží, clown s růží, jak zpívala Ivetka. Čete, že jsem gay, ty vole, no a co, jsem gay, no a co? Jako, proč to tady píšete, deminti? Já to tady netutlám. Přilajkujte, jo, abyste ušetřili. Nejposílenější gay, co to je? 1000 lidí ušetří. Že mi nehrabe z těch cen. Pretty Gajo, hele, Gouda takhle leuna. Je 900. Úžasný. Jedem dál. 1000 lidí chce ušetřit. Ježišmarja, slubožně. Rohlík, jo. Tahle ta majka, to je další senzač. Prčit, to roztrhne chtíc. Kinder Pekví. No to nemůžu soudit, když to nekupuju. Ježiš, lajkujte. No cože, svíjanky jsou dražší než braník, jo. Svíjanky musíte být 10 za 10 korunů. Tak braník. Oni tu sviní dávají už i do kafe. Ostříky. Kajserka. Tak vidličku. Svíjanky, to bych si dal taky. Jsi akustický. Nejsem Luboš Bajlador. Pane bože, on mi poslal růži. Proč se tak jmenuješ, pro boha? Protože nejsem Luboš Bajlador. No tak to je shocking. Cože? Bylo pro boha kilo plece za 170 korun, která stojí 79,90. To je předražený. Ale Ale já mám, ne? Korál nějaký. Ale nic nebylo vidět. Jak to? Já chci korál. Jak to? Koukej teď. Koukám. Má nic. Že oni tak mají. Jo! Vidím ho! Jo! Ježíš, děkuju, Anetko. Pizza. Čokoládičkový bonbonky s likorovou náplní s celými višněmi. Do prdele. Mléčná čokoládička. Ježíši Kriste. 300 gramová mléčná čokoládička. Ježíš, to musím zasrdíčkovat. Pane bože, mňam. Mléčná. Kdo má rád mléčnou, nespěte. Halo. Karamelky, karamelky, Ježiši Kriste. Ty kurvy, jenom 3 balení, vy svíně, zlořečený. Ježišmarja, no tak koupím jenom 3, no. Okurky z Noimi a už jsem se s tím setkal, vyrobeno v Turecku. Nebudeme podporovat svině islamistický, který nám budou pak poroučet, aby jsme tady měli hábity černý a další islamistický nesmysle. Meloun vodní za 9,90, luxusní cena.
Co to píše za nesmysle? Jakou příchuť melonu kupujete? Za melon má jenom jednu příchuť. Co to je za kravinu? Jo, jakou má příchuť roláda? No tak to pište celýma větama. Bože. Roláda vypadá takhle. Dal jsem tam jahodovou marmeládu. Ježišmarja. Anetko, Kýta. Kde jsi? Ty vole, Bůček. Mám segedín. No jo, ale já se poseru. Moment, no to se poseru. Počkej, kde mám kus papíru? Já se bojím, že se stejně poseru strašně. Lazáně, takže až se poseru, tak si můžu pak spravit chuť tadyhle. Ve mně to vře, potřebuju na záchod. Protože jsem se asi přežral to. Ježiš, jak se to jmenuje, šunkafleku. Zmrzlinka, carte de dog. Smetana ke šleháči, to bude ta pařížská, když to tady je hnědý, ne? Zeleninový kornoutky. Že kdo by se žral na pozezení litr zmrzky, to by muselo být vedro. Jak bude někdo otravovat s jakoukoliv zemí než Česko, nahlásit, blokovat. Dneska si vyloženě bojím, když si vráží, všechno škrtáš. Jo, no protože mě vytočil. Co mě je po nějaký jiný zemi do prdele, že žijem v Česku. To jsou ceny. No to je strach. No záska Membert. Ty vole, já jsem duplejt. Bílá čokoláda je taky jedovatá. Banány jsme dávno to probírali. Nevyrušuj tedy. No a přišla satisfakce. On nedostal ani jeden leták a další týden za. A říkal, jo, ty jsi měl pravdu. Pak mě volal, co mají v Lidlu novýho, nebo co jestli mají ty na polivku a takovýhle věci. No, ty vole, to jsou ceny pro Fialu. A pro tu krávu debilní svetrovou. Cordon Bleu. Ten mix si udělá každý doma. Zachystaná smetánka. Ne, 12%. Je to levný, ale to je pro holky, které drží líný. Chryslerka, Ježíši Kriste, mňám. 36 korun, to je strašný. To nekoupí snad ani svině bohatá. Ježíši Kriste, no. Hele, velká francouzská bageta. Oui? Sýr Petit Brie, sýr, to je krásná vzpomínka. Brie de Campova. Zoufalý manželky, ale nevím, jaký to je. Ne, můj horský chleba, oni ho mají ve slevě. Ježíši Kriste, zasrdíčkuju. Pane Bože, sorry lidi, ale to musím zasrdíčkovat. No, ho zase tam. Hele, svíjánky, já musím. Svíjánky, milovaný. Já sice už alkohol nepiju, ale jednou za čas. Chlapi, že jo, svíjánky a 9,90. Ne, to musím zasrdíčkovat. To předtím bylo už přes 10 korun. Ježišmarja, mňam. Ty jsou výborný a 10 pěkně. No právě, že je spojený i s tou nemocí Bill Gates, co tady byla 3 roky. A jo, koukej na žabičky, vidí, já taky žabičky nechci. Jedovatýho Billa Gatese. Bože. Občanky procházejí, řidičáky procházejí 315 000 lidím. Zkontrolujte si po vysílání, ne teď. Teď sledujte mě, abyste ušetřili, ale po vysílání si zkontrolujete občanku a řidičák. Pro redatáři všech zemí se píp. Tohle carte de d'or. Mrazák nemám. Prej, co je špatný na hliníku? Ty vole, Googli pro boha. Chryslerka 4,90. Ajejej. Big shock. Kdo jste tady mladí zajíčci, ať neumřete. Jste v plným rozkvětu, abyste mi neumřeli. Jo, opatrně. Kofola, ježiš, ta je výborná, ale teďka co jsem viděl ten příspěvek, jak se to vyrábí z dechtu a Ježišmarja, ne, nebudu to kroužkovat. Ne, to je hodně nezdravý, ale zase dobrý. Cukru tam je, jo, no.
z TikToku odejdu úplně, protože po mně chtějí občanku, řidičák, pas, abych mohl si převádět peníze z TikToku na PayPal, abych z toho mohl platit elektriku, když tam vysílám, tak říkám nic. Chryslerky, nový kurvy, no, přimhouřím oči. Ty svině, drž. A budu koruškat, co já uznám za vhodný. Žravé řezy, zlatíčka. Ježišmarja, mňám, šproty, nesmím, to bych neobul nohy. Trás boty, do prdele, ale vy jo. Jo, to je velký balení. No prdele, to neudejchám. Na druhý konec. Když je cukita hořká, tak to nejíst. Ta paní to snědla a bojuje teďka o život. No je to levný, no, tak když to bude hořký, tak to nejeste. A jinak to je dobrý. Ananas. Po čím posloucháš? Prdelej nebo čím? Prosím vás, zlatíčka, nejdřív projdeme leták, pak můžeme jít na dotazy. Ale já se musím soustředit teďka na ceny, ať vím, že jestli vám to můžu doporučit. A pak bude diskuze, kdybyste něco potřebovali. Jo, musel jsem si dát Big Shock, protože jsem byl šíleně unavený a tady mi to v ledničce překáží, už to tady mám 3/4 roku. Ano, musel jsem si ho dát, tak se poser. No, Ježišmarja. Ty vole, 1000! Já mám 1000 lidí! Ty vole, je to možný? 1100! No to není možný. Můj rekord. Halloween, bože můj. Já mám dušičkový týden. My máme takový decentní dušičky, kytičky. Neřeknu trošku smutný, dobrý. Ale tohle já mám jíst. Tarantule, zuby, lepku. A jdou s Halloweenem do píče zlaté staré české dušičky. Jo, přesně tak. Proč ty šetříte každou korunu? Ježišmarja, to je bůl. Protože příští rok Fiala zdražuje elektriku, zdražuje rozhlas televizi, pozemky zdražuje, daň z nemovitostí. Mám si zaplatit 8,5 tisíce masku do toho, jak se tomu říká, masku na dejchání. Já mám málo šetření, já musím na záchod. Zajíci zdraví, Lubu. To je hezký, to je milý. A já bych zrovna od těch zajíčků potřeboval tak obejmout. Já jsem tak brečel. Tak jsem strašně brečel a bylo mě smutno. To je milý, Štěpánku. Mějte se moc krásně, za všechno děkuju a pardon, že jsem vylítnul, ale tohle opravdu nechci vidět. Je konec, zaplať pánbu. Já už jsem úplně upovídaný. 2 hodiny 20 minut, no. Tak to byla síla teda. A mám hlad jak herec. Ty vole, mě už vynechává úplně hlas. Pápa. A